Jo, nestihla.
Zrovna jak tě filmujou, tak se jim to nepovede. Nebyla to pomalá? Nebyla. Já jsem přímo paní kuchařka ze školky. Je děležitý. Máme ji jako spaděti vyzerená, ale ne. Teda. No super. Thank you.
Šikovní jsou šikní. No jo, opravdu. A jsou 5 hodin venku. No. Ok. Dneska to jezdí dobře, Zoe. Jo? Všichni jezdí na velkém, ale toho by mi začali jezdit, ale ten bych jako taky zkusil, já bych ho zkusil dát normálně.
Jo, tak pojď. Děláš lekáto? No. Výborná. Výborně. Krásně. Paráda. Tak pojď ještě víc, no. Tak, teď se nám to přibrzdilo. Oni nemůžou mávat, oni mají sami problémy. Jo, výborně. Jo. Brz. Tak, super. Paráda. Za taťkou, no. Rozjeď to. Nějaké informace ohledně končí. A Dorotka jede z velkého kopce. Vrána mu jde hezky. Pojď a jedem dolů, pojď honem. Zabrzdí? Nejsi rukavičku. Dobře to zvládla. Rozárka. Rozárko, paráda. Šikulka je to. Vílemek. Aby ten talíř. Super, Víriku. No jeď, no, pomaličku, to se zabrzdí vždycky. Nemáš špatně tu helmu. Helmu. Jo, počkej, to pán si poradí s tím, on ví. Super, Adamko, jedeš. Ano, paráda. No,
jede. Vilema. Ano, ještě mám tady jedno své dítě. Nikčo, nešla bys to. Tam Kašina Filipka a tam zapalený kustora. To je tvůj. Jo, jo, ale. Jste mi, že... No. Potom mi zůstane tím ještě. Když ho ne. Jak je sám, tak je hodný. Parada. Dělej oblouky. Úžasné. Tady oblouky. Úžasné. Co to je? Tady oblouky. No a jo, teda. A my zavoláme. Já už jdu si trochu. Já mám tady pro vás něco napisané, co to je? Diplomy! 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 To je podle školy. Já mám jim číst rychle. Takže, já budu budeme dobře, tak dej. Budeme vyvolávat, jo? Tak vždycky vedej to, a já vyvolávám. Petr Ovesný. Ruko nahoře. Kde? Zoji. Blahopřeju, Petře. Tady máš svůj. Ale mám tady nějakého mladého instruktora. Monika Davidová. Mám tu Václav Brída. Bria, pardon. Oliver. Fagaliči, Václav Bria. Ten je můj. Oliver. Tady je. Takže gratuluju, jo, pane. Jo, super, děkuji. Oliver, Petr Danel. Tady. Čau, Peťo. Tady máš, gratuluju, pane. Ne, to já, ne, já, ne, já, čau. Bohu. Teďko máme tady rostík. Který se jmenuje, jak se jmenujete, pane? Tak tě pasujeme na lyžaře, tady dostáváš diplom. Jako nespěcháme. Tady máš speciální medaily. Medaily. Počkej. Máme tady Olivera. A ty máš, děti nespěcháme, máme čas. A tady máš ode mě na památku, protože jste se hledali, jestli je tam trenér, tak tu máš trenér. Nemáš Viléma? Nespěte, zůstaň tady s náma. Haló, my máme Olivera. Máme tady dalšího, dneska má oslavu, než kolik máš let. Tak nás tam pozví nás tam.
Zůstávají nám tady dvě Kristýnky, jedna Dorotky. A Dorotku, já musím pochválit Dorotku, podívejte se, byla připravena, že tady bude karneval. Podívejte se, jak je nádherně. Nádherně, já to má ještě připravený. Takže Dorotko taky byla na velkém svahu, že jo? Takže ti děkuju, byla jsi výborná a na příště zase. A ty to máš rodiči, tak budeš pokračovat. Chybí mi tady k medaile, paní učitelko. Tak a co ti to líbí, Dorotko? Tady? A co ti... Ty jsi z Tejskalova, jo? Dívej se, tak tady máš ode mě taky památku. Tak mě tam vidíš a tady máš diplom. A může jí pochválit, jezdí celou dobu už na velké sezdovce, tak jí zatleskejte. A medaile tu chybí, medaile, paní učitelky. Aha, tak bude, bude, bude. Kázal jsem dvě jízdy, ale ne. Paráda, pozor, maminka jde s kočárkem. Jo, takže bylo to super, Áďo, jo? Super. Jo, teda, co bys... Já bych to uvedl tak... Když se s váma loučím, tohle video se mi moc líbilo a těším se